Můžeme tam naházet granáty? A on tam... Hele! Jo, to byl... Aha, to byl nůž. Dámy a pánové, zdravím vás tam u dalšího dílu ze hry... Wolfenstein The Old Blood, už jsem si vzpomněl normálně, tak dlouho jsem to nehrál, že jsem na to až zapomněl. Vem ten kulomet, ten nebudu ho tady přece nechávat na zemi. Já jsem za to rád, že se díváte, doufám, že dáte like, odběr, komentář. A jsem dneska nějaký zamumlaný, tak to prosím omluvte, dlouho jsem nenatáčel, musím se do toho opět dostat. Tak, máme tady nahned velkého čuráka, takže já mu odjebu tohle. Já jsem mu chtěl odjebat tu hadičku! Hochu, no, dobrý, uteč, on bouchne! Dobře, byl jsem schovaný. Ty vyvolaný netka poplašníka, tak nevím, jestli to je úplně dobře, ale tak já mám rotačníka. Mimo poplašníka mám rotačníka, no tak každý máme něco jinýho. Jindřiško, nepiš mi teďkon, prosím tě, teďkon natáčím, děkuji ti mnohokrát, určitě mě slyšela a mou prosbu vyslyšela. Tohle co nebude úplně dobrý způsob, jak se tady před co dostat, protože tady jich je opět jak nasráno, klasický wolfík, samý náckové. Takže já bych si, místo toho, abych tady do něj zběsila začal řezat, vzal, tady tohle sto. Kouknu, jestli tady není něco ve vodince, není. Tak, tady ve vodince nic není, tady bývaly totiž, bývaly, no to je kokot mě vidí. Aha! Tak to už je alarm, no. To se nechám zabít. Pojď, zabij mě frajere. Zabij mě ty frajere. Tady totiž jsou v těchto vodičkách tajný tunelu, kterým se dá proplouvat na různý místa. Tak bych to chtěl potom využít a teď by měl snad... A tady se dá vylíst, jo, tady není tunelážník, tady je lezážník. Takže po něm takhle vylezu. To je, potřebuji tyhle trupy, no to je jedno, on se rozmontuje. Tak a lezeme. Tak jedna, druhá, třetí, čtvrtá, pátá a jsme nahoře. Hopsa, sej se samo, to je takhle pěkně označený. Počkej, ty kriple. On zařval. Myslíte, že o mě vědí? Co nečekal, že tady takhle bude nácek? Ty mám takový krásný potuče. Tak ten kripl ale... Do prdele. Tenhle jsem bez něj vyvolal poplach, protože tenhle jsem se udělal na tohle z toho hovado. Hořlavý, ohnivý, hořící. Ty nenápadně projdu a tady by měl být důstojník, přesně tak. Poplach je odvolán. Za ty ciličky tady máme. Hazard, pět z jedno, pět z druhého. Já by to tam. Hej, jau, odkuď. Au! K na tebe ty kriple, potřebuji tohle co, počkej, dej to tam. Spic! A je po něm. Kam v pistole plus, máme do ní teďkon, víc nebo mám takový pocit. Spic jednu do něj. Spic druhou do něj. Stačí? Jasný, to už ho odpojilo. Nádhera, beru náboje. Co budeme teď, beru normálně tady samopal. Co, beru náboje ještě tady. Opsa, saj, jo. Ty kriple. Hej. Co po mě jako střílíš? Blázne jeden. Jsou všichni takový blázni, magoři a hovada. To je zase ten krásný potuček, ty vaj, to je děura. A my se blížíme do finiše, já, normálně já teď končím úplně všechny, já nevím jak to vyšlo. Ale teď prostě končím všechny série. Teď jsem dohrál Call of Duty, pičo, jak ono se to jmenuje. Tamto kotko, ježišmarja, United Offensive jsem dokončil. Nemáme mimochodem toho tunelážníka jedno. Teď jsem dokončil United Offensive, předtím jsem dokončil Mafiu Definitivku. Co ještě teďkom budu dokončovat? Teďkom budu dokončovat Wolfíka. Kde tady máme ty náboje? Tady takhle. To jsem šel kosem jenom kvůli tomuhle. Aha, OK. Ne, zlato je tady, no tak dobrý, nebylo to úplně zbytečně. A kudy se teďkom dostanu zpátky? Počkat, kde tu jsem, sakra? Jako já jsem tady úplně zmatený. Takže úplně. Kdy jsem připlul? Jako tady není výlez? Jo, tady je ten výlez, dobrý. Počkat, tady ještě armor. A co ještě točím vlastně za série? Mafiu 3, to bych měl dotočit, ale ta mě fakt jako nebaví teďkon. Ty se tak trošičku štítím. A začneme Kotko 2, samozřejmě, to se nemůžu nechat odpustit. A potom to Wolfíkovi bude. Další Wolfík bude ten New Order. A pak až dohrám New Order, tak se vrhneme i na New Colossus. Tyjo, tady je to nějaký pojebaný. Ops, je tady nějaký tunelážník ještě. Tady vypadá, že to je... Něco tady je, něco jsem našel. Tak si jdu, samozřejmě tam taky.
Tam taky byl takovýhle tunel, až mi pamatuje, jestli se to jsem tam proplaval. Vyplaval jsem úplně někde jinde, ale... Aha, to je jedno a to samý, no tak nic no. Tak nic, stává se. Já jsem myslel, že to je někde jinde, tím jak jsem tam doplul takhle jakože z větší dálavy. Já jsem si to trošičku spletl. Hop, jasně, tady jsem byl starý, tam to vede tamhle, všechno je to propojený. Vypnu si ty elektřinu, ať mi to tady takhle nepraská, neprská. Co pak tu hledá, Želgo? Já vím, co pak tady hledá už, já už jsem to zažil, pojď, to nemusíš brát. Tak otevřem si, dneska jsme tady a jdeme na tajněčku. Já tak tady nemusím chodit na tajněčku. Tady totiž jsou naši Yoshi. Fakt se všichni proměnili, úplně všichni, OK. Jedno obroku, nabít to tam a krásně nám to vystačí teď jeden. A tenhle, jak to, že mrtvej? Tady budeme mít takovou arénku menší, jojojoj. Můžeme tam naházet granáty? A on tam, hele. Jo, to byl, aha, to byl nůž. Já, že to bouchne, úplně na to čekám nadšeně. Kdy to bouchne a on to byl nůž. Ach jo, já se těšil, že bude bum. No tak já můžu udělat bum vlastně. Takhle udělám. Bum! No nádhera! To je magnifik. Teď si můžete zase přečíst nějaký deníčky. Teď to vypadá hrozně podobně jak katakomby v Return to Castle Wolfenstein, jestli si pamatuje to. To bych taky možná potom natočil určitě, protože to je sakra výborná hra. Starší, ale sakra výborná. Tady takhle kouknout, ne, tady se nemůžu kouknout, tady nic není, to je furt do té místnosti vchod, teda průkuk. Taký, jo, tady mám jít a není tady nějaký secret nebo něco takového, když vystřelím do tohohle z toho. Asi to vypadá, že tady nic není, no tak lezu nahoru. Není cesty zpět. Ty kosej zombíky. Kdo vyhraje? To je idiot, on hodil ten granát po sebe. No tak to je dement. To je dement. Beru všechno. Čau kucí. Tyjo, jak to tady zvládá. Pojď do nich, to dáš, já ti věřím. Pojď frére. Jo, už ho skoro máš. No, ještě tohle. Tyjo, ty seš dobrý, vyhráváš střelbu brkou. Já tě aspoň ušetřil takhle. Ty jsi to neměl těžký výšak. Je rakev nepotřebu. Co ty běháš na mě, hajzle? Ty ani nevylejzej. Pokročeme dál. Počkat, hoši! Počkejte, já jsem kámoš! Vy idioti, co takhle, bejt kámoši, sakra, jdu tady po nás zombíci. A vy se nechcete kámošit. Tak vy se idioti, ohohoho. Bohužel, tak vás budu muset zabít, no co se dá dělat? Co se dá dělat jinýho? Já jsem chtěl být kámoš, ale vy mi to nedovolujete. Vy mi to prostě nedovolujete. Ty zalez, ty spadni, ty umři. Nadhera, pěkně se tady zatím dávám, vydávám. No, granáty, já mám granáty, ale nevím, jak se hážou granáty. Protože, hej, gečka? Tak jsem bukcovi předtím granáty neměl v tom případě. Jak se to nedovedu vysvětlit. Co je tady dole, něco? No samozřejmě, že to je něco, je velký armor. Pojď žebříku nahoru blásku. Ne, jdeme. Co je tady, tam se dá jít, dá se tam jít, ale co bych tam sakra dělal? Nevím, já půjdu prostě rovně. Pět stejné, to píři, konce nám lítají, abychom měli atmošku asi. Zdechni, ty taky zdechni. Ty pokračujeme dál, já se dokouknu ještě, co je tam dole. Jak tam ved ten žebřík. To je zajímavý, jo? To vypadá, že je dole ta chodba. Jo, jasně, tady je ta voda, jak jsme tam měli ten secret, už vím, už si to úplně vybavuju. Už to tady úplně znám. Tudy ne, tudy mama. Ojojojojoj, ty spadni, ty taky spadni. Tady to je krásný, pěkný, všude tady jsou tyhle si. Já nevím, co to je za kříž tohle, jestli to je nějaký special německý, nebo... Fakt netuším, co to je, wow, ty tady jak visíš? Ještě kdyby měl v sobě třeba svíčku, tak by to byl aspoň dobrý lustr, takhle to je docela hovno, bych řekl. Je to nějaký zlatíčko někde? Nevidím ho, takže... Jdeme tímhle s tím okroužisklem dál. Málem jsem tam zahušel. Tam máme zlato, takže hop. Nádherný skok blásku. Tady už asi nic víc není, takže hop. Skáčeme do hlubin. Ještě, že tady je voda, díky bohu. Mě se mnohem zase oni dostávali. Protože tady není udělaná žádná cesta. Aha. Slyšíte Helgu? Prokletej Američan. Generál Wilhelm Strasse, jo, ten je známý.
Proto vlastně potřebujeme tu složku, kde je ho ukryt. Ale ty seš taky blbeček. Tak, oni tady hledají to, co schoval, to, co tady ukryl král Otto. A my teďkon se tady jdeme poprat s těma sviňákama. Tady zmáčknu čudlík, nic jiného nám nezbývá, tady se to zádně rozhořelo. Jau, on to ubírá. Teď se nám začnou otvírat dveře. Hodně dveří. Fakt jako, že hodně dveří, vidíte to, že tam je fakt jako hodně dveří takhle. A mezi tím, no přece nás to tady nenechá o samotě. To je neslušný nepohostit hosta, nevěnovat mu nějakou pozornost. Já tady můžu kosit takhle krásně tyhle si zombíky. Naštěstí jsou úplně hloupí a ani jich nechodí nějak extra moc, takže to zvládám úplně v pohodičce. Jsou tenhle jsou brokou krásnou. I když netrefu, tak vlastně trefu, protože prostě brokovnice. Takže já si myslím, že úplně naprosto senzační úžasný. Hituje je ten oheň, když hořej. Ta se nebude hitovat, co? Protože by to bylo. Jak tady plesknul sebou? To jsou idioti. To jsou idioti, jak tady sebou pleskaj. Mě granáty na ně, kdo je náhodou. Zase tady sebou plesknu. Blbečci hloupí. Běžíš na mě? Běžíš na mě? Neběžíš na mě ani. Takhle ty se zase vyplesk, to je zabiju, ty se tady vyplesk. Jo, ten plamen mi tady zatím ubral nejvíc životů. Ten vypadá, kdyby šel z nějakého gay baru teda. Hop! Hej, frére, pic! Chytej! Jakože ty broky mají chytat, chápete, ne? Co běžíš? Neběhej, ty taky neběhej. Na. Jau, zas mi ubírá ten oheň. Nikdo jiný mi zatím neubral než oheň. To je dost špatný. Hraju to na nejtěžší obtížnost? Tohle nemůžu hrát na nejtěžší obtížnost, ne? To jsem tak dobrý. No čudně jsem asi tak dobrý, no. To ještě všechno poberu, protože jakoby už to mám, už tady nemusím dál čekat. Já musím ještě to není dojetý. A to už jenom kousíček. Jako těch pár ještě, co mi tady dopadne, ty třeba. Aby se neřeklo, tak vás taky odpicnu, přece vás tady nechám. Nechci říkat přímo žít, protože vy nejste živý, vy jste mrtví, no. Ale jako nemrtví. Takže vás úplně žít jako nenechám. Ale myslím, že se jako víceméně chápeme. Já jsem u broku jeden náboj, druhý náboj. Co ty to jen tak odpočíváš už. Tebe jeden náboj, zas mi ubírá oheň. Do tebe taky jeden náboj, pojď mi, nádhera. Ty frére, ty seš taky, tak tady máš. Že seš to ty, kámo. Beru granáty. Odkud to je leze kdo? Haló, je tam někdo? To byl ten můj nůž? A to je druhý můj nůž. Protože už tady nikdo není, jenom tak hekají divně. Já tady vyjdu nahoru. Bereme, tady máme hlavní poslední přípravku. Protože tady jdeme na final bosse. Jdeme, na to. Franz, mein Ober. Sie können ihre Finger nicht vom Feuer lassen, hm? Aber diesmal verbrennen sie. You're that fucking American, aren't you? Who killed my hunter, Rudy? I must say you're stubborn. What have we here? Ja, das hätte uns etwas Zeit erspart. Ich verstehe diese Symbole nicht. Oh, Fortuna, so strange and unpredictable. I could just... I feel like I'm a child again, digging for the treasures in the woods. This moment will put me in the history books amongst the greatest of adventurers. You'll always be just another Nazi. Sehen Sie, Schreiner? Ja, aber es ändert nichts. Bisher konnten Sie weder mich noch General Strasse beeindrucken, Helga. Meine Güte, Schreiner, Sie sind ein solcher Korinthenkacker hier, sehen Sie? Der Code auf König Ottos Karte entspricht genau den Symbolen hier auf diesem Podest. Das ist die Kombination, Sie Idiot! Na bitte. Sind Sie sicher, dass das richtig ist, Helga? Ja, nun machen Sie sich nicht gleich ins Hemd. Fürstule,
can flash. Gaggenheer! Na bitte? Sehen Sie, Schreiner? Sehen Sie? So beherrscht man ein Monster. Wollen Sie es auch mal versuchen? Ich gestehe, ich bin beeindruckt. Aber warum hat König Otto dein schönes Gesicht vor der Welt versteckt, hm? Egal. Zeit zum Fressen. Anna-Blicke! Tak, a jdeme do prdele. Fred si docela věřil, když do něj střelil tím lugrem. To se mu musí nechat. Docela hloupě. Ale věřil si. A to je důležitý, věřte si, protože jinak životě ničeho nedožáhnete. Musíte si věřit. A teď chcete ještě k tomu, že tady mám tuhle hroznou obludu, tak se tady budou zhrocovat tyhle náckové, aby se mě pokusili zabít. Nechápu, proč mi nepomůžou zabít tuhle nestvůru. Protože ona je očividně chce zabít. Ale oni mi... No krásně tam rozpleskla. Oni místo toho, aby mi s ním pomohli. Tak ne, tak oni si jedou své. Oni si jedou, je. Kamaráde, hop, granáty na tebe, zahoju granátama. Ty je tam vraždí, prosím tě, jo, vraždí je, ne mě, přesně tak. Hop. Nádherná rána. Pět se ještě další, ho. On tady a praštil do mě, přímo do mě, to bylo přímo do mě. Ne, Brnko zatím nepotřebuji další, protože sakra. Protože mám 93, to by mi přidalo jenom 3, teda 7, co to melu, už matika mě úplně opouští. Jak se mnou šoupnul. Ne, já musím střílet, když mám otevřenou tu tlamu. Otevřená tlama, to je cesta. To mi tady ubírají víc než on momentálně. Jau, tu jak mi vlepil. Hej, kamo, můžeš toho nechat? Tak, do ty otevřené držky. Já nemám náboj do tohohle, nejsou tady někde pohozený, prosím vás, nejsou tady někde ty náboje do toho? Prosím hošové, proč jste mi tady nechali nějaký náboje? Haló, kluci, sakra. Kámo, víš jak tě zabiju ty frére? Tímhle si mě to by byla fakt hovadně tě zkoušet zabít tímhle. Já tě prostě odprasknu tímhle s tím, koukněte jak otevře tu pusinku a vždycky ho to bolí. Přesně tak, do ty pusinky musím dávat. Chce to přesně do pusy, jak nějaká pornoherečka. Nebo tamhle typka, co si potřebuje prostě povýšit v práci. Pojď, přebíj to. Jo, jen řvi, ať mám kam střílet. Jen řvi, těsně vedle blbečku. Přebíj to, já mám náboje, mně normálně došly náboje, beru náboje. Pojď, ber ty náboje, jau. Tupá hlavo, umři. Nikdo mi tady není schopný pomoct. Hovada. Už mě tak já si s ním poradím sám, já s nikoho nepotřebuji. Otevři tu tlamu, už krvá, ajau. Čau kámo, ale nechceš mi radši pomoct, dnes mi aspoň náboje, no díky. Ochu, budu ti střílet do ty otevření držky tvojí. Nenabije. Tak to je v haj, to je taky v haj. Pojď, dej tam obě dvě a jeden po dvou. To musí hitovat jak svině. Hop granát. Došli. Čau kámo, nazar. Dej mi náboje. Jau. Au. Otevři hubu, přesně tak. No tak to bylo hodně blbý, potřebuji náboje. Pojď, dej mi náboje. Já potřebuji tady do samopalu, protože když nebudu mít do samopalu, tak ho sotva trefuju. Díky, ej, já myslím, že ho zabil. No to je v prdeli, já nemám životy teďkom. Jau, on střel po mně, to bylo přesně po mně. Teda mlátil, nestřel, mlátil. Otevři tu držku. Tak, nažer se olová. Dělej. Tak ale, kolik ještě nábojů chceš? No to vypadá, že jsem dostal. No, koukněte, jak ho bolí hlava. Ne, tak ještě jsem ho nedostal. Ještě chce nášup. Jaj. No tak, jdi pryč. Jau. Životy, potřebuji životy. Oh, mám životy. Díky bohu. Kolik vás tady je? Au. Teď mě málem schodil, typek. Pic do ubičky. Jau. Co děláš, blázne? Dobrý, zabil jsem ho. Na první pokus. Na first try jak svině. Koukněte, jak je krásně mrtvý, on má tak divný oči, on je slepej snad.
Fuj, Tajxl. Fuj, Tajxl. Tak, Helgo, ty čupko. No, máš, co jsi chtěla. A to jsi jako čekala, ty krávo. Takyhle věci se vždycky vymknou. Pro jistotu, helejte, víte, poučili jsme se z mafie. Chci mu krásně tu složku. Jesus Christ. Nazi bits fucking everywhere. Here he is. Fergus. Come on. Give me a hand, you lazy bastard. How's the head, Blazkowicz? How'd you find me? We got a distress call from Pippa. We found her body. They got Wesley too, Fergus. Bloody hell. Come on, miss. We have to get you out of here. Yeah, listen, Blazko. We can't change what happened. You did a hell of a job finding that folder. Which means we've got the location of Death's Head's compound. Eh? We bloody got it. Can you believe it? There's this dream. Something important. It's gone when I wake up. No time for dreams, I guess. Damn it! Forgot to take a piss before we left. Why didn't you remind me, Blazko? I look like your babysitter, Fergus. Fuck it. Almost there. You sure killed that big fucking monster proper, BJ. Biggest one is still out there. This may be our last chance to topple the Nazi Empire. Now it's time to get it done, eh? And the world is counting on us and all that. No pressure. Except my goddamn bladder. The monster never dies, no matter how many times you kill it. Just sheds its skin and changes form. Feel the weight of the world pushing me down. I try to carry it nonetheless. One last time. Then I can rest. Tak, máme lokaci smrti hlavova komplexu. Vyrážíme tam s celou armádou. Tohle je naše poslední šance na svržení, nebo spíš na otočení situace ve světě, ve válce. Buď se nám podaří sejmout nácky, anebo ne, to se dozvíte ve Wolfensteinu New Order. Tam se totiž objevíme na konci Wolfensteinu Old Blood v podstatě. Já jsem moc rád, že jste si dívali na tuhle sérii, doufám, že vás bavila, že jste si to užívali tak aspoň jako já, protože já jsem si ji užil neskutečně. Zatím se mějte a zdar. I've lost my wife and children.